se máte? Doufám, že dobře. A protože venku je mlha a takzvané nevlídné počasí, podíváme se spolu trošičku na věci typu, jak ohřát dům, co si k tomu připravit a podíváme se i na trošku naši mentalitu českou. Takže přátelé, já jsem v podstatě takovej ten univerzální človíček, který to pí snad vším. Takže víte sami, že mám tady kamínery, mám tady kamínka, mám tady elektrokotel a tady mám vyvádí trubky od peletkových kamen. No a teď si představte, že samozřejmě víme všichni, že některé věci se asi budou zakazovat, že by se dřevem topit nemělo a podobně. No a já bych vám dneska chtěl říct takovou věc, trošku jsem posmutněl, když jsem zjistil, jakým způsobem vlastně lidé používají kamna a vlastně z té své neznalosti jsem se pak dozvěděl, až když se mně stalo, mě přímo nechytnul komín, ale ten mour, nebo chcete-li dehet, který stejká v tom komíně, je taková potvora, že je schopen chytnout a hořet. A teď najednou jakoby vy si řeknete, to je jasný, vidím, nám taky, když jsem... Nám taky chytnul komín, ale nikomu jsme to neřekli a tak dále. Přijde mi to, že tady jsme pořád jako nějaká, jak bych to řekl, nikdo nechce nikomu poradit. To mi přijde hrozně barbarský, protože hlediska mého je potřeba, aby jsme si radili. Tenhle kanál vznikl proto, aby jsme si radili. A nikdo, nemyslím si, že jenom hlupák nebo pašák, by se smál někomu, když někomu chytne komín, nebo když by měl jakýkoliv problém s komínem a tak dál. Já zkusím tu kameru možná vytočit chvíličku, počkejte, že vám nezatočilo a již tam zkušit, protože si myslím, že pro vás možná bude zajímavý podívat se taky do komína, protože nikdo z nás se úplně do komína nepodíval. A tak se pojďme podívat ke mně do komína. Tak přátelé, tohle je můj komín. A ten komín potřebuje vyčistit. Proč? Protože z toho dřeva vzniká takovej tekoucí bordel, dehet. Se tomu říká, tadyhle vlastně vstupují ty kamínka do komína a tahle ta šachta je k tomu, aby se z ní vybíral ten popel, po případě ten dehet nebo ten. A pak ze zhora komíník spouští štětku a ta čistí ten komín. Ta štětka vypadá asi následovně, takže vlastně je to taková větší štětka na záchod, která je z drátů a ona dře ty kraje, vlastně ta trubka je o něco menší, ten komín, než je ta štětka a oni se tam ty dráty tlačí na tu stěnu a tím vydřou to, co tam je. A ten dehet a tyhle ty věci jsou právě náchylný k tomu, že když někdy zatopíte rychleji nebo tam vlítne plamínek, tou trubkou samozřejmě ten plamen pořád jakoby se zmenšuje, ale když je to pak rozžhavený, tak je to schopný, aby vám ten komín plafnul. No a já mám pro vás teď skvělou zprávu. Za prvé, těch případů, co se to stalo, je spoustu. Vyprávěli mě lidi, že byli rádi, že byla mlha, že to sousedi neviděli, když jim v 8 hodin v noci večer hořel komín a běželi s kýblem na střechu, s kýblem vody,
aby ho zalili, aby to uhasili. Samozřejmě tam musí být i nějaké to vyvložkování, to tam všechno je třeba, protože vám potom ten komín může za čas jakoby prohořívat, až je schopen blafnout nějaký nábytek, co máte u komína opřený. Takže zkontrolujte si i, kudy vám vede v baráku komín, a po případě si i občas položte ruku a sáhněte si, jestli to náhodou není teplý. Pokud by to totiž bylo teplý, tak to znamená, že už se ta propálenina blíží a ten komín se prokousává tím, že já si vás zpátky natočím a budu mluvit. To komín se prokousává tím, že za chvilinku se prokouše a bude vám hořet v místnosti. Takže to jsou takový ty rady, které jsou, a je potřeba dbát těch rad, co vám byly řečeny, tak aby se nezpůsobil nějaký požár. Další věc, která je, a to je nejsmutnější, že lidi si neporadí mezi sebou. Nebo aspoň já vidím ve svým okolím, že to tak je. Až když se něco stane, tak řeknou, jo, nám tenkrát před 3 rokama taky chytnul komín. Jo, ale všichni se jakoby za to stydíme. Nebo jsme takový, jakoby, že nám se to nikdy nestalo, jako v pohodě. Jako já jsem, jo, prosím vás, ty ega, zkusme je trošku snížit. A raději poraďme tomu sousedovi. Protože když my dáme a poradíme tu radu, to se snažím v tomhletom našem televizním kanále tvořit, tak i pak se vám rada vrátí. A pokud ten soused není nějaký pašák a závistivec, tak řekne, jo, Lojzíku, a ty tadyhle máš, tyhle ten benzín, to tu taky neměj, dej si to někam tadyhle, protože mě to minule bouchlo v garáži a podobně. Jo, nedávej si to na to slunce, nebo máš to tady blízko kotle, dávej pozor. Pojďme to obrátit, přátelé. Pojďme tímhle kanálem a vůbec všichni, pojďme to otočit a pojďme chtít lidem poradit. To je jedno, že si z toho nic nevezmou, nebo máchnou rukou a řeknou, to mně se to nestane. Ale vy máte čistý svědomí, že to, co jste věděli, takže jste jim předali. Takže pokud někdo mi natočíte video a bude tam něco, nějaká rada, co se vám stalo, tak určitě hlupák by se vám smál, ale ten chytrák by řekl, to je frajer, ten František, tak on nám tady řeknul tohleto, no tak to já jdu do té garáže rychle poopravit, ať se mi to taky nestane. A tím, jak si budeme navzájem pomáhat, tak potom budeme dobrý tým pro to, aby jsme mohli pokračovat dál. Teď přece nechceme, aby sousedům se dělo to nejhorší a my jsme byli ty nejlepší. Nikdy to tak nebude, protože nikdy za ten život nevychytáte úplně všechny věci, které si myslíte, že zvládnete, a právě s těma radama těch ostatních se dobereme přes tenhle kanál nebo přes cokoliv jiného k tomu, že můžeme ten život prožít kvalitněji a nemusíme někde lítat potom kvůli pojišťovně a tak dále. Takže to je rada jenom taková obecně a chápu, že někteří z vás na to hledět nebudou, ale chápu, že jste tam vy takový srdcovky, který prostě víte, jak to tenkrát vždycky bylo. My, co jsme starší ročníky, tak víme, co, jak je fajn, když vám někdo poradí. Možná, že se to zjišťujeme až teď, předtím jsem taky měl to ego a taky jsem si nenechal poradit. To jsme takový všichni, ale přehoupne se 40 a najednou zjistíte, že to na vás vpadá a najednou byste rádi, kdyby vám někdo poradil, a oni ty lidi nejsou. Tak pojďme je znovu vytvořit, pojďme si mezi sebou radit. Děkuju za to, že odebíráte, děkuju za to, že mi pošlete kousek videa, kde sdělíte. Nemusíte se tam ukazovat, ale můžete jenom natočit kousek a říct, podívejte se, tohle je rada moje, nedělejte to a to. Jo? Nespalujte to a to. Moje rada je třeba netopte jakoby takový ty poločasopisy, protože ty časopisy neskutečně zanesou ty kamna, nebo oni z toho jsou kusy plastu. Takže dávejte na to pozor. No a co my teď uděláme, přátelé? Moje velká rada je teď, že protože spousta lidí vám řekne, ale já když jsem pustil kominíka na střechu, tak mi rozšlapal hřebenáče. Hřebenáč je ten vrchol té střechy, takový to zaoblený. Pokud už samozřejmě máte plechové střechy, tak je to v pořádku,
Ale pokud je nemáte, tak je to velký průser, protože vlastně se stane to, že oni vám to tam rozšlapou a pak máte teda vyčištěný komín, ale zase máte vodu v izolaci nebo vodu dokonce, kdo nemáte zaizolovaný dům, tak máte přímo na půdě. To je taky špatně. Takže je potřeba zvážit, do jaký míry posílat komíníka na půdu, a nebo jestli není řešení. Je řešení, přátelé, vždyť vlastně máte ten otvor při spodku komína, dole. To znamená, na internetu si seženete, já tuhle maminky, ona si to objednala a říkala, že to funguje, takže za mě jednou ročně vyčistit komín je asi špatně, protože maminka říkala, že po vyčištění po měsíci a půl šla čistit znovu a vyndala dva kýble. Je taky záleží na tom, s čím topíte, jestli peletkama, nebo topíte obyčejným dřevem a kolik toho stopíte, tak podle toho se ten komín zanáší. Ale myslím si, že dobrý nápad je to, že už vlastně někdo vymyslel na plastovou trubičku, si takhle natočíte toho ježečka, budeme tomu říkat ježeček třeba, to je jedno, kocour, ježeček, zatáhnete, aby vám v komíně nezůstal. Tak, a podívejte, přátelé, a vezmete si ten metr a půl, to asi by tak mohlo být 1,60 m, a jenom tu jednu tyčku zatím si vezmete a postupně se ji tam pokusíme do toho komína dostat, jo? Takže já ji tam takhle, škoda, že nemáme webkameru, že bychom ji dali na špičku toho ježka, abychom viděli, jak to, a takhle to tam dáte, a tím, jak je to plastový, tak ono je to vlastně ohebný a slyšíte? A my už čistíme komín, přátelé. A všimli jste si, že jsme nepotřebovali vlézt na střechu. My jsme vlastně nepotřebovali vůbec vlézt, teď tam venku prší, že jo? A komu by se chtělo? A vy si prostě řeknete vždycky toho 30. měsíci, takže 30. října, 30. listopadu, 30. prosince, prostě vyčistím komín. A víte, že poslední den v měsíci nebo předposlední si uděláte takovýhle sport a uděláte si krásně tohle čištění. Jo? Tak já ho tam ježička posunu, protože by to vypadalo, že máme vyčištěný. Půl metru mi jde do toho, takže první metr, takže někam semhle, přátelé, už máme vyčištěno. A co uděláme? Uděláme jednoduchou věc, vezmeme si další takovouhle nádheru a takhle krásně, šikovně ji namontujeme. Takhle ji vezmete, natočíte ji na to, tím jste vlastně prodloužili už na 3 metry a ježička šoupeme dál a tak a vidíte, ježiček se nám zlomil, takže asi to není úplně kvalitní věc, nicméně nevadí. Zkusíme tuto vytočit, protože by nám to stejně nestačilo, to, co oni prodávají, až do... Takže pozor, zase tak úplně ohebný to není. Myslím si, že se to dá asi i poposadit, vypadá to, že jo. Asi jo, že vlastně jako uříznete, zaříznete, vyvrtáte dírku pro ten šroubek, posunete tu koncovku. No, řekl bych, že by se to dalo určitě i dobře udělat z těch... Dalo by se to určitě dobře udělat z těch na vodu, strubek na vodu, to znamená, jak si spojujete